A hladili jste po břiše? Tak jo. Děvčata, můžu se zeptat? Děvčat? Zeptej. Něco? Děvčata, těšíte se, až budete v celé bílém a budete mít svého milého a půjdete na radnici? Vy se netěšíte na svou lásku? A vidíš? Moderní holky, no, to víš, že jo. Prej, i kdyby, mluv do mikrofonu, to bylo dobrý. Prej, i kdyby vypadal jako Jirka, tak byste do toho nešli. To by obzvlášť. Ne. Ne, ne. Ale poslouchejte, já vám něco řeknu. Kdyby se ženy nevdávaly, tak byste tady děti většinou nebyly. No, člověče, možná, že jo. Jo. Ono to, že tatínek s maminkou se měli rádi, no jo, no. Nějaký výsledky přineslo. Vždycky. I bez té svatby, ano, ale ano. Svatba je prýmová věc. Tak. Člověk by to měl aspoň jednou za život zkusit. A Peťo, ty si to dala do písničky a já bych tě moc poprosil, aby si děvčatům zaspívala, jaké to je ten svatební den. Ano. Předtím se hezky napij. Hele, já musím říct, že to ani tak nebude pro děvčata. To bude... Spíš pro maminky. Spíš pro maminky a pro babičky, protože my jsme prožívali tyhle věci velmi sentimentálně, zatímco tyhle ty šikulky, ty už to vidějí možná jinak. Víš? Ale zaspíváme písničku. Už to vidějí spíš virtuálně. No, možná. Takže písnička se jmenuje Svatební. Tak jo, kytara. A jedem. Bílý závoj, bílá vlečka, bílé šaty svatební, bílý kočár s párem koní, o tom každá holka sní. Zvony zní a já mluví, máma slzu uroní. Varhaník až začne pochod hrát a kytky v dlaních zavoní. Tak jak dál mi léta běží, všechna přání nesplní. Jiným zvoní zvon z věží, pánek plečku rozvlní. Zvony zní, já vzpomínám, očí prásknu do koní. Na klavír si zkouším pochod hrát, u svátky, která vno nevoní. Bílé šaty svatební, pro mou dceru přijel kočár, nastoupím až poslední. Zvony zní, já vzpomínám, kočí práskne do koní. Varhaník zas bude pochod hrát a kytky v dlaních zavoní. Zvony zní a já to vím, kočí práskne do koní. Varhaník zas bude pochod hrát,
Výborně. Výborně.